Jo, já zkusím lítat ještě dál tento směr, jo? Slyšíme se, Broňo? OK, tak já jdu s tebou. Žádný nic. Možná zkusíme ten mrak, co máš před tebe. Možná mrak předem. Taky klesák. Já mám tady, ale je to nad kopec.
push cam, yeah. Souhlasím, souhlasím. A uvidíme, já zkusím nad město už zase, uvidíme. Tohle je trošku houpací všechno. Jsou rozpitý jako svině některé místa.